Tak v dnešním díle si ukážeme, jak se plete na 5 jehlicích do kruhu. Anglicky se jim říká double pointed needles, protože mají tedy špičky na obou koncích jehlice. Nahodíme si 20 ok. Oka rovnoměrně rozdělíme na 4 jehlice. Na každé bude tedy po 5 okách. Srovnáme je do kruhu a 5. jehlicí začneme oplétat. První řada je trošku složitější, oka jsou ještě volná, takže na těch jehlicích moc nedrží a jehlice by nám mohly vyklouznout. Takže opíráme spodní část jehlic o stůl nejlépe. Další problém je také v přechodu mezi jednou jehlicí na druhou, kde vlastně se nám to dost povoluje, takže by v pletení mohly vznikat mezery, takže speciálně na těchto přechodech, kdy přecházíme z jedné jehlice a začínáme plést druhou, tak tam to mírně utáhneme. Tak tady je přechod mezi poslední a první. Speciálně to pořádně utáhneme. To to v dalších řadách srovná. Tak tady budeme plést stále hladce, kolem dokola. Začátek řady poznáte vlastně na tomto místě, kde vám visí ta původní příze. Uvnitř nám tedy vzniká vzor obrace. Tak, teď si přidáme další barvu, namotáme si je společně na prst. Normálně jsem ji přivázala k té modré přízi a začneme střídat barvy. Vždy pleteme tedy modrou a fialovou, stále dokola. Tak v další řadě pleteme vždy tou samou barvou, kterou je to oko. Chceme to proto, aby nám tady vznikal jakoby takový sloupec ok stejné barvy. V výsledku nám tam vznikne pěkný proužkovaný vzor, například na ponožce nebo na rukávu. Tak, tady se můžete podívat dovnitř, tady vidíte, že tam je vlastně dvojitá vrstva přízí, trošku to malinko tu pleteninu stáhne, je to teplejší. Tak, to bylo pro dnešek všechno.